Čau, čau. Já jsem Enderman 1, 2, 3 a dneska si ukážeme, jak stáhnout Bandicam na natáčíte a tak podobně. Takže najdete si toto, já vám to dám do popisku videa. Stáhnete si to a to si to najdete. Tady mám tady to otevřete, no si to prostě si to první vyextrahujete, nebo jak chcete, prostě otevřete, nainstalujete a spustíte tady to, a tady ten KMaker a ten vám to prostě to tam, takhle to funguje. Tady si, jo, musíte si to venovat z toho vytáhnout, to jsem zapomněl, a tady si to takhle vlastně dáte spustí jako zpráce. Dáte ano, potvrdíte to a teď tady napíšete e-mail, tady dáte register aplikacion. Potom už to a už tady máme Bandicam. Takhle to natáčí to prostě tady nastavíte, máte tam, kde se nám to ukládá, takhle prostě a i e-mailovou adresu, ale musíte vidět, jo, a seriózní číslo a to je všechno. Ale mělo by to jít jenom na, většinou si myslím, že jenom na Windows 7, Windows Vista a Windows 8. Ale ty, co mají to XPčko, tak to asi nepůjde, ale když by jim to nešlo, tak jim tak ani napíše do komentářů svůj e-mail a tam já bych mu když tak dal to sériové číslo a on by to mohl nějak udělat. Ale nevím, jestli to půjde, když to nešlo, tak se omlouvám, ale už vám asi nějak nepomůžu. No, snad vám to půjde a když by vám to nešlo, tak napište, já se s tím budu snažit něco udělat, napište to prosím do popisku. Tak čau.